Origame English, kapitola první, first chapter, čtyři přátelé, four friends, written by Richard Harris. Jeden za všechny, všichni za jednoho. One for all, all for one. Přátelé BDGH, friends BDGH. Video reading. Otázky pro tebe. Questions for you. Four friends. Sleduj, poslouchej, čti, pamatuj. Watch, listen, read, remember. Na počátku nebyla. In the beginning there were. Žádná písmena, žádná slova. No letters, no words. Žádné věty, žádný jazyk. No sentences, no language. Žádná gramatika, no grammar. Každý má příběh. Everyone has a story. Každý je příběhem. Everybody is the story. Každý tvoří příběh. Everyone creates the story. Tohle je příběh o čtyřech přátelích. This is the story of four friends. Kapitola první. First chapter. Jeden za všechny, všichni za jednoho. One for all, all for one. Kdo jsou? Who are they? Odkud jsou? Where are they from? Víš? Do you know? Chceš se s nimi seznámit? Do you want to meet them? Vsadím se, že je znáš velmi dobře, ale teď ti neřeknu jejich jména. I bet you know them very well, but I'm not going to say their names right now. Doufám, že brzy poznáš, kdo vlastně jsou. I hope you'll get to know soon who they actually are. Příběh se ti může zdát jako pohádka, ale není. The story may seem to you like a fairy tale, but it isn't. Je to jen příběh každodenního života. It is just story of everyday's life. Někdy to bude vypadat jako akční drama. Sometimes it will look like action drama. Někdy jako milostný příběh nebo fantazie. Sometimes like love story or fantasy. Je to jako v reálném životě. It is like in a real life. Sami vytváříme scénář svého života. We create the script of our own life. Jednou jsme dole, pak zase nahoře. Once we are down, then again up. Před mnohými lety z ničeho nic se najednou odněkud objevily čtyři podivné bytosti. Many years ago, out of nothing, suddenly from somewhere appeared four strange creatures. Nikdo nevěděl, kdo jsou, odkud přišli a proč vlastně přišli. No one knew who they were, where they came from, and why they actually came. Lidé jim začali říkat písmena. People started calling them letters.
Dali jim jednoduchá krátká jména. They gave them simple short names. B, D, G, H. Hi, I'm B. Ona chtěla neustále být někým, někde. She always wanted to be someone, somewhere. Začali jí říkat BB. They began calling her BB. Hi, I am D. On neustále chtěl něco dělat. He always wanted to do something. Začali mu říkat D-Do. They started calling him D-Do. Hi, I am G. On chtěl neustále někam jít. He always wanted to go somewhere. Začali mu říkat G-Go. They started calling him G-Go. Hi, I'm H. Ona chtěla neustále něco mít. She always wanted to have something. Začali jí říkat H-Have. They began calling her H-Have. Jak jsem ti už řekl, ti čtyři se okamžitě stali přáteli. As I told you already, the four immediately became friends. B, D, G, H byli vlastně každý jiný. B, D, G, H were actually different from each other. Ale byli spolu rádi, vždy připraveni si vzájemně pomáhat. But they liked to be together. Always prepared to help each other. B, D, G, H začali ovlivňovat životy lidí a potřebovali pomocníky. B, D, G, H began to influence the lives of people and needed helpers. Vytvořili čtyři sluhy C, W, M, S, aby jim pomáhali. They created four servants C, W, M, S to help them. B, B, D, do, G, go, H, have. C, can, W, will, M, may, S, shall. Chtějí se tě zeptat na pár věcí. They want to ask you a couple of questions. Odpovíš jim? Will you answer them? Where are you today at noon? B. What do you do today at noon? Do. Where do you go today at noon? Go. What do you have today at noon? Have. Where were you yesterday at night? B. What did you do yesterday at midnight? Do. Where did you go yesterday at midnight? Go. What did you have yesterday at midnight? Have.
Díky, že jsme se poznali vzájemně trochu. Thanks, we got to know each other a bit. Rádi se s tebou podělíme o své další příběhy. We'd love to share our next stories with you. Všiml sis, jak se umíme měnit? Did you notice how we can change? Umíme toho ještě více. We can do even more. Příště ti povyprávíme, jak nám naši čtyři sluhové pomáhají. Next time we'll tell you how our four servants help us. Jestli chceš pokračovat, odkaz na druhou kapitolu je na další straně. If you want to continue, there is a link to the second chapter on the next page. Minulá kapitola, last chapter, úvod, introduction. Příští kapitola, next chapter. Čtyři sluhové, four servants. Thanks for reading, watching and listening. Bye for now.